Tak co se dá dělat? Slíbil jsem 200. výroční video. Venku prší, tak se musíme strákit podívat ven. Tak jdeme. No, hezky. Alexi, prší. Jsem už asi tamhle. No tak jdem, pojď. Prostě pes je pes, no, za každýho počasí, no. Jinak auto vůbec domičky nevyplácí dávat, když tady pořád prší. A za to jsme vybucovali kola. Jo, jsou jak nový. Okna, tak jak jsou nový. Tak pojď ty. Pojď, Alexi, pojď. Tak ono je Alexovi úplně jedno, jestli mu je 3 nebo 7 prostě, nebo s tím on to nevnímá, jako, jo. Je to přece jenom pes, takže je to neviděl tak jako nějak děsivě. No, chtěli jsme Alexovi udělat jedno překvapení. A to... To překvapení je následující. Já si mimo očistit zuby. Vždycky, jak to vezmu, tak se úplně bojí. Tak, tady je ta naše slečna. Taková hodná holka to je. Víte, co dělá. Víte, co? No. Alex kaď. Alexi, pojď sem. Pojď sem. Víš, že jsou ti dneska 3? Víš to? Hele, víš to, Alexi? Víš, že jsou ti dneska 3? Co? Víš to? Alexi, jsou ti dneska 3? Aha. Kolik ti je dneska? Nevíš to, víš? Vzpomeneš si na mámu? Co? A na Dášu? Vzpomeneš si? Hele. Jo? Teda, že tohle mělo být 200. výroční video, tak teda nic nám počasí nepřeje, no, ale to žádným filmařem prostě nepřeje, to počasí nikdy. To je obecně známá věc. Tak se jdeme přece jenom proběhnout. Tak pojď, Alexi. Pojď. Alex. Šup nahoru. Šup. Tak.
Alexi. Alexi. Aliku. Cabrio se tady opravdu vyplatí mít. To je náš oblíbený rybníček, ale dneska tam nepůjdeme. Veď, Alexi, chce sedět do rybníčku? Nechce. Ale zuby si vyčistíš. Aha.